doždat. Kdo by býval před nedávnem ještě řek, Tutankamen může najdou hrob. Dnes vynutí si čas, že smlkne stáří hlas. A kdo z těch bláznů nechce šimi tancovat, ať nechá aspoň na pokoji nás. Já mám doma gra a gra a gramofon, ten má velký mi a mikrofon. Když se do něj je a jehla zastrčí, gramofon mě a něco zavrčí. Já mám doma gra a gra a gramofon, ten má velký mi